Ah, sì, ma manco bello lo slot. Parami un altro cesto. Poi vada a svegliare, camo, scusala. Vengo me dick. 50-50, idiot. Brain dead. C'è una sua bazzarata, man. Bravo. Nice D-line. Nice D-line na tý pumpě. Viděli jste ten D-line, kurva? Tyko, on je podle mě někdo na milion. Jo. Dobrý bloom, no. Teďka půjde fajtit ten druhý. Edward? Jo, takže střílí. Počkej, tady byly dva tapeci, co? Come on, let's go! Je to sám do zad. Já zkoumám mě jako střílí ten typek. Oh, nice. Přijde fotbal, dneska nevím, skud má. Už se zapálila, nice. Tak jdeme mě. Fuck out, dog shit koko. Nemůže být ta zóna na tom baráku. Rozhraný. Mám zónu, zase nemám. Ok, dobrý, to rovnou jedu. Co to je za zóna, kámo? What? Čete, kam jsem padal? Jo, já jsem padal svety a přijel jsem až do prostředka. Aha. Kámo, to jak je daleko, ale... To co je za zónu? Kámo, proč bys tohle reálně dělal? Kámo, však máš zónu úplně v píči, kurva. Já jsem zapojil hru arény, bo. Let's go, dostanu vážně lukem, jo? Sorry, můj problém, já zapojil, že hraju arény. Tady lidi nemají víc jak 90 IQ. No to přeháním. 30. Ok, tam rýčilu, ale potom nemám žádný dřevo. Ještě mě třeba mohl dát do hlavu lukem. Do toho auta. To bylo taky pok. Byl hodně najetý. Jo, let's go. Nechcete se třeba všichni pojebat v tomhle lobby? Protože jako každý snipe. Nevím, já už nevím, jak tu hru mám hrát. Já chci rotovat a mě každý střílí, tak já teda nevím co. Já se asi nechám zabít na zónu. Asi už nevím, jak se ta hra má hrát. Tam jako padá ten drop, proč tady nikde není kous. To nějak nezadím. Kde je ten drop? A tady. Kamo, vážně? Dobrý, tohle už není funny, mě dosa střílí, kamo. Týpci na 200 metrů ode mě. Proč to... Kamo, stop? Proč mě každý spre... Můžete mě říct, proč mě každý sprayuje, já musím jako pušnout. Ale jako instantně. Potřebuji refresh jak kokot. Na tady toho krypla třeba, co mě sprayoval do auta. Tady je v baráku, boreček. No co si bude, moc mi nechce lézt do baráku posranýho. Vidím, kdo bude další zóna.
Así que ya no sé qué pasaba, hermano. Tak tohle je třeba perfektní refresh. Jenom ho potřebuji zabít extrémně rychle. A nebo to není refresh, protože prostě pět lidí půjde do mě, halo! Píčo, co to zase je za lobby do kundy? Mě je nablití. Pojeb se, kámo, ty kokotel. Fakt, jdi do píči. Insane legit. Mám nervy jak kokot. Slabý idiot, někámo tady půl hodiny bude pušovat. Jo? Jo, aha, on je týpek ještě i za mnou. No takže, ty hoříš? A dejte mi pokoj, kam už, prosím. Nebo jako to už je fakt insane. Kámo, tak ty piče, teď jsem se posral, ne? I za 10 dček. Čau Boostiku, když jsem se to dozvěděl, upadl mi kus pindíku, evidentně tady mám část perma. Baníku a vím to, protože jsem byl toxic v četíku a jsem jen další z těch broníků. Mrzí mě to a stydím se za to. Wait, what? Jo, aha. Kdo po mě střílí lukem? Ho? To jako tady ten týpek vedle mě se mě snaží zapálit bejsku. Protože bezdůvodně spravuje nějaký random. Kamo, co se děje v tomhle lobby, to je zase arena, ty kokot. Kamo, co tohle je za arenu? Kodal jsem refresh, no, ale jako... Já si budu rotovat, tak tenhle mě začne sprayovat, přísám bohu. Sice musí také rotovat, ale... To už ty lidi nechápou. Dobrý, já když půjdu tady... A udělám si bejsku tady, tak bych mohl snad přežít. Ještě kousek. Tady. Ok, tohle je perfekt. Sice vidím totální hovno. Kvůli té zóně. A mám úplně fialovou obrazovku. Ale co už. Farmák.cz, a maky. Kam jim pořád mají ramena. O, tam je dole ještě týpek. Počkej, já mu dám hlavu. Píchni ještě takhle jednou, jak idiot. Blum. Vůbec nechápu, kolik žije lidí jakoby. Jsou tam bez neorientu. Haló, zastavte ho někdo? To co je, oni ho prostě nechají odplavat kamo pryč? Pak chci jít já do zóny kamo a dostám triple spray. To je jak nefér jako. Prosím tě, ten nic neskoušej hlavně. Je jeden týpek tam, jeden tam. Prosím, jako snažíš zapálit. Když tam z briku. A? Tady mají všichni bejsky z dřeva a on prostě zapaluje mojí z briku. No, konečně tě došlo. Hej. Čekej, čtyři lidi. Jeden, dva, tři. A čtvrtý jako nade mnou. Tady nad náma někde, nebo kde ještě tady? Ok, to nechápu, jak jsem ho hitnul ani.
Pomoc, tam týpek v zóně. Po baru, I guess. Někdo nade mnou? Třeba zjistit, jestli mám high, nebo tady někdo je? Tak by snad rotoval, ne? Zas tak hloupý být nemůžu. Já jsem měl laser dozad. Měl odjebe asi. Tam jsou dva, jeden je pode mnou. Tady. Ok, jedna vena. Si poprošíli. Co když mu pošlu štít takhle? Zapalí ho to asi ne? Ok, nice. Ok, ty switchuješ na dřevo, jo? To je ale náhoda, že já mám zrovna ohnivej look. A to je náhoda, že tobě došlo matro vrážko, vidíš? To je to, co je za ty arény, kámo? Mně přeje, že nejtěžší je se dostat do té kamo moving zóny. Prostě oni jsou tak dogshit, že ten late vždycky vyhrajete, když ta nemáte nula matra. Víš mi? Prostě landing, mid game a pak se stačí jenom zaboxovat a vyhráli jste. Před doslova stačí udělat 2 90 a máte high.